představit dva novorozence. Nejdřív budeme přijít k němu, aby ho sdílo v českých zemích. A poté album Rizonance. Dámy a pánové, uslyšíme část ze svity Ordo Modalis. Přichází paní Kateřina Englichová a Vilém Veverka. Klavíristu, který se také podílel na albu, aby přišel den. Který album vznikalo? Album vznikalo, jak tak to bývá, že jsme dali hlavy dohromady a vlastně nás spojila taková schoda náhod do určité míry, také trochu jedna suprafon, která vlastně byla nakloněna tomuto projektu, ale především to bylo trio Jana Hanuše. A teď tedy přistupme k tomu slavnostnímu aktu. Pan Robert Vano. Nejdřív chtěl poděkovat tady interpretům, že mě vybrali spolupracovat na tyhle vizuál. To CDčka a dlouho jsem na to myslel, ale tak jsem si řekl, že když mě brali, tak si určitě bych chtěl mít sexy. Tak jsem ráda, že opět jednou po naší době se podařilo nám vyprodukovat velmi hezký projekt soudové hudby, která opravdu je v dnešní době taková popel. A jestli bych to mohla říct jenom krátce, myslím si, že hlavní věc byla vyvolat emoce. To se vám povedlo. Protože ta hudba vyvolává emoce. A rozhodně není pro úzkou skupinu lidí, ale je pro každého, kdo je otevřen něčemu ne úplně standardnímu, řekněme. Ano, samozřejmě to jsou trochu zavádějící, ale je to rozhodně plná emocí. Na zdraví jak alba, tak knihy.